Digitální fotografie má spoustu výhod, ale jednu zásadní nevýhodu, a sice, že fotíme a nemáme žádné fotky. No a můžu vzpomínat na staré doby, tedy samozřejmě systém negativ pozitiv, ale byly také přístroje, které ty fotky sami produkovaly. A pak uplynula spousta doby a na tyhle ty přístroje se zapomnělo a v poslední době se objevily znovu. A tady mám jeden takový přístroj, je to od Fujifilmu, jmenuje se to Instax Mini. Oni existují dva systémy, tenhle ten mini, ten produkuje obrázky, které mají takový jako vizitkový formát. Tak to mám tady sebou, tohle to je teda ten Instax Mini a obrázky budou vizitkové formátu a pak ještě existuje Instax velký, který má ty obrázky větší, zhruba 6x9 cm. Takže máme Instax Mini, vidíte, že to je pěkný macek, ten Instax Mini. Mě zajímalo, jak vypadá Instax Maxi. Zapíná se velmi jednoduše, zatáhne se a je to zapnuté. Pak je tady ještě nějaké ovládání, jestli je sluníčko, nebo mráček, nebo jsme doma, to je tady leto nahoře, takže teď je sluníčko, tak si tam dám sluníčko. No a můžeme fotit. Já tady mám asistentku Pavlínu. Pavlíno, pojďte ke mně a uděluji vám privilegium první fotky. Tak na mě namešte a zkuste to vyfotit. Tak, výborně. A teď z toho vylezla ta fotka a vidíme, že nic nevidíme, ale tím se nenecháme zneklidnit, protože ono to trvá zhruba 3 minuty, než se ta fotka vyvolá. Možná, že bylo slyšet ve zvuku, jak to bzučelo. Tam uvnitř jsou takové válečky a to vymačká vývojku dovnitř té planžety. No a teď se to vyvolává, nic není slyšet, ale skutečně se to vyvolává. A za chvilinku už vidíte, tam se objevuje nějaký obrys, takže než se to vyvolá, já se pokusím vyfotit Pavlínu. Kde se to mačká tadyhle. A opět to leze ven. A zase si budeme vyvolávat. Líbí se mi, že i na sluníčku to aktivuje blesk. Tak to má být. Za starých časů se vždycky, zejména v Americe, fotili takovými těmi velikými přístroji, se fotilo s bleskem. Takže tohle je taková zábavná hračka. Ta kazeta, nebo prostě ta náplň, má 10 obrázků. Jo, to znamená, není tam žádný film, prostě až bych udělal 10 takovýchto obrázků, tak se to prostě musí tady vzadu otevřít a dává se tam nová náplň. Takže si teďka chvilku počkáme a pak si prohlédneme ty obrázky. No tak těch 5 minut uplynulo, čili proces máme, chvála Bohu, za sebou. No a máme tady 2 obrázky toho vizitkového formátu, jak oni píší. Musím podotknout, že to jsou unikátní obrázky, to znamená, není tam žádný negativ, nedá se z toho udělat žádná další kopie. Kdybychom chtěli to poslat babičce, tak prostě bychom to museli naskenovat nebo ofotit nebo prostě nějakým způsobem digitalizovat, jo. Ale je tedy fakt, že máme fotku, že budeme někde na party nebo někde oslavovat narozeniny nebo něco, tak prostě máme okamžité fotografie a to je právě důvod, proč tyhle ty fotoaparáty, takzvané instantní fotoaparáty, jak si zase začínají být zajímavé a začaly se znovu vyrábět, znovu prodávat a technologie, o které jsme se domnívali všichni, že je za námi, tak opět žije.